Říkám, že v životě nebudu mluvit pro Jakčáka. Když tam budu mít výprahu. Polovička partie šla těma Jakčákama. Jsme tam čekali mažu jak střídě, ty vole. My jsme tam měli partiu, co tady měl ten... Když studáky, jo. No. Ale já když tam předtím jsem, tak většinou tam nikdo chce. No, my jsme si taky mysleli, jo. To nevím, jestli v tomhle okně bychom vedli, že jdu dva, ale jdu dva.